Nestali sme kokoti. My na to budeme hodí. Takže skoro vodu radšej. Cukor na svetlo. Napísať buď toto, alebo to. Málo vody máš? Ne, jak je tady na tom slunku, vole. Jak dlouho tady je? Chvilku, to je pilot. Pilot. Viděla Fatima? Včera viděla Fatima. A kde viděla Fatima? Viděla Fatima u Hudkutov. Není u Hudkutov, vy jste zobrali Fatima na hamburger. Já tam naposledy viděla Fatima. Dala voda, Jala. Neviděla Fatima, že včera viděla Fatima. A 3 hodiny? Viděla Fatima? Viděla Fatima? Včera viděla Fatimu. Robila ho doga s Fatima. Jola. Viděla Fatima? Včera viděla Fatima, jinak neviděla. Viděla Fatima. Zatvoriť. Jola. Kde viděla Fatima? U Hudkuty, no. Fatima viděla. Viděla Fatima? Nikde jde Fatima neviděla. Dala. Viděla Fatima? Viděla včera Fatima u Hudkutistov, jinak neviděla. Docikala? Ty nám dať frekvencie a potom Fatima a my ti nenasrať do tvár. Nechcela, trebala, veľa srala. Čo to baví? Ne, dáme o tom to. Já bych ho měl jevnúť do tej vody. Ale širšie to urob trošku, nechce tam dávať. Chlapi, nemáte to poznačené, ako mám vedieť, čo mám. Daj séria, ti nakreslím,